Čau to lidi, tady Mavik, já vás vítám u tohoto videa a toto video bude Among Us číslo 43, zase s Mimi. Čau. Tak, a my jsme oba dva krumejti. A já jdu dělat velice zajímavý... Nejdu. Velice zajímavý task jsem myslel, že jdu dělat. A to je záchodový zvon. Ale nejdu. Kdo si myslíš? Já nevím, jenom asi toho červeného. Taky. No, dobře, tak asi nejdu dělat záchodový zvon. Ale možná příště budu mít stejnou čepici jako mami, tak si mě prosím vás nespletněte. Jo. Ale budu se to jmenovat Mimi, abyste se mě nepletli. Jo, jo, to určitě, no. Ale budu mít stejnou čepici jako Malik. Aha, jsem se říkal, že mi to skočilo na nohy. A to byla moje kočka Mimi. Yes, jsem impostor. Woo! Mimišku, máš mužku, čo? Kočík, kočík, kočík. Dobrý den, lidi, jsem impostor. Ne, nejsem. Já jsem impostor. Ty máš dva tásky v elektrikalu. Jo, mně se tam taky nechce, elektrika je strašidelný. Aha. Lidi, napište dlouho do komentáře, jestli je podle vás elektrika na mapě Airship strašidelný. Podle mě teda je. No já jsem lidi imposter, tak si to nejvíce užijeme. A jdeme hledat nějaké oběti. Já si mohl mít příležitost natočit to imposter špatí, právě. Ale jak můžu točit dvě videa zároveň? Nemůžu. Tak Imposter speciál lidi vyjde zítra, stejně jako toto Among Us. Toto Among Us natáčíme 15.4.2021. Ale jo, dva lidi jsou v rekordech. Ale vyjde to až 16.4.2021, protože... Já tě vidím. Já tě vidím, že jsi v elektrikalu. No. Lidi, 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 přemýšlím, že to byl dobrý nápad. Sakra, ale teďka může zmáčknout. Tak, kdo zmáčkl button? Kdo si myslí, že to bude? OK, tak čau unicorne. Tak lidi, video vám vyjde zítra ráno, to znamená 16.4. Tak, ne, nikdo to nebyl a já jdu dál. Nezabij všechny, jo. Ne, po tobě nejdu, po tobě vím, že nejdu. Ale nezabij všechny, protože tam musím udělat ještě tak z trikalu a nemalu. Čus. Ne, nebo. Lidi, lidi, lidi. Číhám tu na těba. Tak, jdeme pryč, lidi. Ne, Vicky, nikdo tě nevolal. Jdem sa pozrieť na kamery, ľudia. Jdem sa pozrieť na kamery.
Takovou potenciální mrtvolu. Jsem se nechal, ale tady, pokud se jim postřed, se bát nemusím. Ty jsi v elektrikalu? Čau. Co je, já nejdu za tebou? Ne, nejdu. Já jsem tam Tak lidi, začíná další hra. Mimi je tu, super. Pojď sem, Ančo, pojď sem ke mně. Stoupni si. No, stůj u mě. Jo, dobrý. Doufám, že se mi to uložilo, náhledový obrázek. Tak, začínáme další hru. Co děláš? Tak, prosím, ať se mi poštěstí. A jsem mi monster. Prosím ne. Sakra. Co budeš, já se chci podívat. Ty seš imposter, děláš si srandu. Zajímavý. Lidi, jo to je, taky jste si mysleli, že ten malej bot, co skáče na kamerách, je error. Jo? Mysleli jste si to? Jestli jo, napište mi koment. Já ty komenty čtu a jsem rád za každý komentář. Mně se to povedlo na první pokus, děláš si srandu? Ne, nedělej to. Jasně, hlavně, že vím, že jsi impostor. Jo. Lidi, po třetí na airship jdeme do kokpitu. Zajímavý, teďka skoro každé Among Us na airship je s Mimi, že jo? Já potřebuji někoho na druhé straně. Jo, tak Mimi byla impostor. A Mimi, dobře. Jo, lidi, čekujte určitě někdy v červenci speciál, kde se vám Mimi odhalí. Yeah.
To asi všichni vědí, když polovina mých odběratelů je ze zámrzku a druhá polovina z mejta. Sakra, já jsem krumejt. Co ty? Omlouvám se moc za zvuky. Pozadí holky. Krumejt? You are crewmate, dobře. Nikdo zasabotoval komsky. Kámo. To vůbec neumím, tyhle ty komsky. Communications. Lidi, tak my jsme zase v kokpitě. Zdrám. A jsem ve Vaultu. A jdu čistit krystal. Aha, lidi, poprvé za tři díly z Airship čistím krystal. Okej, já jdu teďka do diving deck. Viewing deck. Ale chápu tvoji angličtinu. Víš, co by znamenalo diving deck? To by znamenalo, je to modrej a jsem v brick. Ančo, zajdi pro mě. Ježiši, mimi je trošku daleko, to bude. Jako docela. Ne, jako blízká půl daleko. Jak jsi kolem mě prošla? Je to... Toltub. Něco jako Vychča, Toll Table. Ale ona není už Toll Table, ona je Bukat. Ale jak můžu napsat, že to jsi byl brick? Nevím, ale... No one was chasing Mimi, nikdo nechytal Mimi. Yes! Super, tak jsem lidi zachráněn. Ona asi viděla, že tam bylo to. Ne, nevěděl, neprošla kolem teda. A necháme jenom ve čtyřech. Jo, dobře, tak počkáme, až se připojí pár lidí. Tady je Dobby z Harryho Pottera. A Dobby je tak trochu debil. Ale to bych řekla i o Mimi, je taky trochu debil. Ježiši, chudák Mimi. Jako někdy, co seš, já krumejt? I don't know. Ty ještě nevíš, dobře. Pokud budeš mít kitchen, spavni se do kitchen, do kuchyně. Jo, běžím, ty kráso, v Cargo Bay jsem dlouho nebyl. Fuj, ale já vždycky procházím tím strašidelným elektrikálem lidi. Typku, kámo. Ne, na mě dva jim postřílá. Nezabili se. Máš štěstí. Pootvíráme tady všechny záchody, ať se můžou všichni vykadit. Jo. Jako já si to nemyslím, jo. Teda já si myslím, ale nevím to
Aha. Myslím, že ten černý není, protože Tak já si já jsem myslím, že při posledním hlasování bychom mohli ukončit video. Nemi... Hej, kluci. Máte štěstí a doplnit tásky. ale to by stejně nevyšlo, protože jeden z nich musí být impostor, my jsme dali jednoho imposta. Vždyť já vím, ne? Jdeme do armoru, Luďa. Jdeme do armoru. Lidi, neřešte moji slovenštinu. Je totálně na hovno. Moje slovenština je totálně na hovno. Matuška, jak se ty máš? Víš, jak se řekne, jak se máš v ruštině? Jak dělá? Jo, lidi, pokud byste nevěděli, což skoro všichni vědí, nebo nevím, jestli to ví moje zámořské publikum, tak oba chodíme na ruský jazyk. Hele, doby. Doby, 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 ani na to nemysli, ani na to nemysli. Kapitán vesmírného letectva Mavic. Mapa Airship směřující na planetu Polus. A nikdo nás tady zavřel. Pohod doby. Sakra, ty světla. Ne, a my musíme do elektriky, to si děláte srandu, ne? No, tak běžíme do elektriky, super. No, Mimi, where are you? Jo. Jsem v Records a ty tu nejsi. Jo. Já si myslím, jo. Já si myslím na to, že to video má 18 minut, že bychom to mohli někde ukončit v nějaké. Impostor. Já se jdu s vámi rozloučit chytnutím Wi-Fi na security, nebo nevím, jestli mám chytnutí Wi-Fi. Kde jsi teď momentálně? To si děláš srandu, já tě tam nikde nenašel. No lidi, tam máš, jo, do meeting room. Lidi, no tak běžíme za mimi do meeting room. Čau. No tak my se s vámi loučíme tímto rozsvěcováním světel a u dalšího videa čau.